A vždycky počkám, až přestane si, víš? Na tebe. To má kladivo. Tady máme spoustu. Jako. My tam nějak padneme, ať se nevyčíme. No, spadneme. No, hoši, době to si nám, době. Au, au, au. Tady tu dyne, říkám, prdele. A teď to je pustí dobu, ne? Jsi zakázal. To bylo dobrý. Tak dáme chvíli pouzi. Tak to tak zádu je. To si na to
Nepadni, zváze? Zváze, vole! Za to stojí nejde, vole! 1. Nestoj pod tím autem. Trojka. 3. Otevřený! Pozběj se ho! 8!
Ondro. Minuta do konce. Dobrý. Dál nevím. A bude po čtyra dál. No, to jsou... Já jsem si stoupil, abych mu zvláště dostal. Dobrý. 12 nebo 8, co to bylo? Já nevím, ona se opřela o sklo. Nespadla. Ne, 8. Jo? Jo, nebo na 8. A 3. Zachraň kapu. Ty. Oho, už se potápí. Další. Mit fára. Tam slouzne, že? Je to mit fára vindá. Dobrý mit fára. A musí ještě souvat radši. Tak to má za jedno, že mám přistát. Ne, to bylo jedno. Do konce. A 12. Teď je poslední, musím zároveň. Thank you.
Thank you.
Start! Jo! Kluček je
jezdí dobře. Odleze do auta a tady ucíká, ucíká. Tento budil jaký stále, tam jak vytal šifr budil. Se převrátí. Come back!